Já jsem někde takový ten kryt s těma přísavkama. Kam jsem ho dala, to netuším. Nevadí. Někam ten telefon prostě dám. Ej. No nic. Půjdeme uklidit celý byt. Uděláme prostě velký jako úklid a pak bych chtěla udělat nějaký vánoční jako ozdobit dekorace, prostě už to nějak jako vánočně hezky udělat, jo? To je dnešní náš plán, nebo váš, ne můj. Jakože v plánu toho mám dost, co se splní, to uvidíme, jo? Chci dneska taky vyzkoušet ten toner od Online Bio. Jakože takhle. Někdo mi to jako vyvracel, že je to úplně hrozný, ale prostě já dokud to neskusím, tak prostě si na to sama názor neudělám a prostě každý má vlastně jako jiný a třeba mě to zrovna sedne, jo, jakože, ale nejdřív se půjdeme nasnídat, jo. No a jestli jste nevěřili tomu, že tady mám fakt bordel, tak fakt tady bordel je, já jsem včera dělala banánový lívance a prostě jsem to tady nechala, protože už byl večer a já jsem chtěla jít spát, jo. Takže tohle je prostě, tady mám ty banánové lívance, jo, to je jako dobrý. Ale jako nádobí, blablabla, jo, prostě je tady úplně všechno. To je úplně blblý. Neřekněte, kdo tady nechal otevřený to okno. Já vím, že asi já, ale proč? Jdu si dát ty banánové lívance. A včera jsem objednávala z Jisku nějaké jako věci, že jsem si to nechala zabalit, že to jenom vyzvenu na ty prodejně, takže pojedeme do Jisku. Už jsem zapomněla, co jsem všechno koupila. No to je jedno, prostě pojedeme do Jisku. Helejte, koupila jsem si vánoční světýlka, jo. Mám je tady jako na zemi rozmotaný, protože než jsem je rozmotala, tak to bylo jako náročný, tak jsem si říkala, už je znova zamotovat nebudu. A jenomže oni jsou docela dlouhý a já jsem je jako původně chtěla sem na okno do obýváku. Ale podle mě budou moc dlouhý, takže jsem přemýšlela, že bych je dala jako sem za telku, jo, ale nevím, jdu to nejdřív změřit, někam jsem si dala metr. A jdu najít ještě tu krabičku, budu se podívat, jak dlouhý to jakoby je. A uvidíme, kam to dáme. Jako, chtěla jsem to mít, jež to je hrozný to světlo tady. Chtěla jsem to mít jako původně prostě na tom okně. Ale prostě, když to nepůjde, tak to nepůjde. A budu to muset hold dát prostě za tu televizi. Já dneska už neumím mluvit, protože ještě neumím mluvit, protože je ráno, jo. Vzala jsem si tričko a zjistila jsem, že tady mám fleky, jo. Nevadí. Stejně je to jenom na doma. Vezmu si ten metr, který jsem zase někam dala, tady. Takže 400 cm to má, dámy a pánové, jo. Že to okno má podle mě o hodně víc, jako 400, to tady ani není. To je hrozně dlouhý. Jako to bude dlouhý i v té telce. Ty vole, co jsem to koupila? To by bylo prostě přes celou tu zeď pomalu, jako. To nevím, jestli chci. Protože my jsme to kupovali s přítelem a on mi říkal, to bude dobrý, to bude krátký. Vážně? Vážně? A mě nevím, jak bych to tam nalepila na tu zeď. Ale jako líbilo by se mi to tam. Ne, že ne. Ale jak? No, přemýšlím, že prostě zajedu teďkon do toho Jisku vyzvednout si ten balíček. A protože jsem si objednala ne záclony, to druhý, závěsy. A prostě tady dám ty závěsy a pak to tam zkusím prostě nějak namotat. Jo? A uvidíme. Zajedeme ještě do nějakého třeba Pepka nebo tak. Udělám si ráno taky jako nakupovací. A pak bych to viděla na to. Že začneme jako uklízet, dekorovat a tak, jo. Včera jsem si hledala ještě nějaké věci jako na Pinterestu a tak. Takže jako mám tak nějak jako představu, co bych chtěla, ale jdu se nejdřív namalovat, jo? Dala jsem teď sušit ještě prádlo. Tohle musím pak složit, na to nekoukejte. A nemůžu najít svůj svetr, který jsem měla jako včera, jo. Jako, já nevím, kam se poděl. No nic, vzala jsem si jiný svetr, ale jako kam se poděl tam ten.
mě docela jako zajímalo. Musím uznat, že zima docela je. Měla jsem si vzít kabát, ne vestu, ale nevadí. Sedím v autě, pojedeme do toho jesku. Našla jsem tady bonbon, protože nejedu ve svém autě, jedu v přítelovém. Protože mám zimáky a ne. Já jsem úplně zapomněla, že je tady Kik. Takže půjdeme ještě do Kiku a tam mají podle mě vždycky dobrý vánoční věci. Takže uvidíme. Jisk. Koupila jsem takhle koš na prádlo, protože ho nemáme a tyhle ty závěsy. Myslela jsem si, že teda budou jiný, ale snad budou jako v pohodě. Jako stejně to máme hlavně na dekoraci, ale uvidíme, až to tam dáme. Mně se líbilo tohle, že tam nejsou taky ty kruhy, jo, ale uvidíme. Trošku jináčí materiál, než jsem předpokládala, ale je to OK je to. A teď jdeme do Kiku, tam se těším. Přesně něco takového jsem hledala, takže stromeček berem. Ale mají tady ještě takovouhle sadu a tady mají taky ty stromky. Ale jako, já si myslím, že jeden mi bude stačit, jo? Že jich nebudeme jako povázet hrozně moc. Já nechci mít prostě doma les. Jako upřímně mě moc nenadchly. Koupila jsem akorát ten stromeček, ten se mi fakt líbil, ten jsem chtěla. A stal, nevím, 40 korun. A jedu prostě k těm Vietnamcům a doufám, že Vietnamci mě zachrání, protože jako v těch obchodech vůbec nic nemá jako vánočního mi přijde. Jako jestli je na Vánoce brzo, nebo letos se Vánoce neslavějí, nebo jako co. Ale jako už máte skoro jako konec listopadu, nebo jako polovina, chápete? A prostě furt není jako vánoční atmosféra. Nerozumím tomu prostě, nevím no. Třeba jsem jako napřed. Takže mám nakoupeno a pojedeme možná ještě do Albertu. Takže mám tady jednu tašku a vzadu mám druhou tašku a furt nemám všechno, co jsem chtěla. Přemýšlím, asi pojedu ještě do Alberta, podívat se na ty svíčky, protože já bych chtěla taky ty adventní svíčky. Mě tady hraje to rádio, to je hrozný. Chtěla bych taky ty adventní svíčky s těma číslama, ale já jsem byla v tom Kiku a tam je jako měli, ale měli černý, jako co to je, jako já nechci slavit černý Vánoce. A pak měli taky rudý, jako vínový a to se mi taky extra nelíbilo. A tady měli akorát taky ty poschodový a nebo jako bez čísel a já chci prostě s číslama. Možná si už vymýšlím, ale prostě je chci, jo. Jsou to moje první Vánoce jako bez rodičů, s přítelem, tak prostě je chci mít hezký a prostě chci ty čísla, jo, to je celý, co já chci. Jinak tady, já jsem vlastně koupila, já vám to ukážu, vlastně koupila jako takhle ten věnec a různý jako ozdůbky na to, jestli to budu dělat teďko nebo s přítelem, to se ještě rozmyslím, jo, podle času. Tak tady ty svíčky taky nemají s číslama, jo. Děkujeme. Nevím, asi se je objednám, jako. Nebo já už nevím, jako kde mám sehnat. Nic tady nemají vánočního. Mě to nebaví. Šla bych domů. Tak jsem nic nesehnala. Vzala jsem 4 přesné dávky a jdu do auta, jo. Prostě budeme dělat to, z čeho máme, jako. Jdu vybalit, dala jsem si to tak hezky do koše a zjistila jsem, že to má ucha tady. Ale i tady, jakože, že to můžete níst i takhle, jo. Geniální, já vím. Ale máme tady ten stromek, teda nevím, kam to budu dát, jo, prostě se mi to líbilo, prostě jsem to viděla, nějak to nakombinujeme. Jdeme to zkusit, jdeme to rozbalit. Chci vidět, jestli to mám vrátit, nebo ne. Hele, příjemný to je. Jdu to tam nějak si jako dát. Ještě nevím, jak se to tam dává. Uklidím parapet a uvidíme. Koupila jsem asi špatný závěsy, já jsem je chtěla mít až na zem. Co mám dělat teď? Jako zatáhla jsem je, nevypadá to tak špatně, akorát ty kolíky pak nahoře. Tyhle ty kolíky já tam nedám, to pak musí dát přítel. Ale jakoby, já nevím, jestli se mi to líbí, jo?
jak je to jakoby, jak to není dolů. Prostě to vypadá hrozně. A já nevím, jestli se to dá vrátit ještě, když jsem to rozbalila. Nevím. Dá se to vrátit? Nebo co mám dělat? No jako nechám to až přijede přítel. Třeba si na to zvyknu. Uvidím. Jako roztažený to taky nevypadá moc dobře, jako upřímně. Já vám to roztáhnu, počkejte. Tak, takhle jako roztažený. Nevím, no. Já jsem chtěla ty dlouhý. Uvidím. Rozhodla jsem se, že tam půjdu dát ty světýlka. Nějak to tam prostě přilepím asi izolepou. Nechce se mi to dělat. Ne. Nebo jako přemýšlela jsem ještě, že bych to dala sem. Ale ono by to jako šlo až sem. Což asi jako nechci. Nic. Ježiš, proč to hraje? Rozhodla jsem se, že to teď dělat nebudu, protože já tam nedošáhnu. Takže pojedu k našim, půjčím si různé věci, vezmu si ty věci, co já potřebuju. Ale nejdřív udělám ještě to, co jsem chtěla. Koupila jsem, koupila jsem takovýhle samolepky, jakoby na okna a tak, ale já si to chci dát do předsíně. Tam máme taky zrcadlo. Sem. A uvidíme, jak to bude vypadat. Jako jsou čistý, takže mít nebudu asi, prdím na to, prostě to tam jenom nalepím a uvidíme, jak to bude vypadat. Když bych já si mohla umýt, že? Tak já jdu umýt. Ale vločky už mám. Tady ten bordel ještě se uklidí, jo? A myslím si, že je to hezký. Mně se to jako líbí. A furt jsme jako v procesu stěhování, takže jako moc neuklízíme, jo. Spíš jako... teď jsme odpočívali, protože jsme furt něco stavili. Takže teď byl takový relax time. Ale já jsem se rozhodla teďkon za ty 2 dny, 3, co přítel bude pryč, jako to tady předělat na vánoční a uklidit celý kompletně byt, protože zítra mi má přijít, nebo zítra nám má přijít jako postel a to je poslední věc, co se bude stavět. Takže si myslím, že už jakoby byt bude hotový, tím pádem už by tady mohlo být i uklizeno, že? Takže rozhodla jsem se, že k našem nepojedu, protože jsem se rozhodla, že ty světýlka dám tam, a prostě tam nějak jako vyšplhám, protože já nepojedu jako kvůli schůdkům. A hlavně mamka mi říkala, že potřebuje, že mé okna, jo? Takže nic. Tady to jsem se vyprdla, protože prostě mi to nejde ty světýlka tam dát, ale co jsem udělala? Jako tohle je dokonalý. A tady jsou ještě vločky, tady jsou vločky a tady je sobík. Jako mně se to asi fakt líbí, jako co na to říkáte? Já to miluju to fakt jakože bombastický a je to fakt dobrý. Jsem měla vymyslet, jak tam dám ty světýlka, protože já tam prostě nedošáhnu a já to nechci lepit na to šedivý, ale na to bílý. A nevím jako, jak to udělat, abych tam prostě došáhla, jo. A nebo víte co, ještě mě napadlo, že to prostě obmotám okolo TT a uvidíme. Jako to je můj plán číslo, jako poslední plán, co jako chci zkusit. A zkusím to tam dát, prostě budou třeba jako vedle sebe hodně, ale bude to prostě na tom okně, jako jsem to měla v plánu a tam snad jako došáhnu, no, takže jdu to zkusit dát na to okno a snad se to tam jako vleze celý, nebo jako nevím už, jako kam to mám dát a co s tím mám dělat, jo, už jsem trošku jako v nervech, už mě to jako vadí. To bude, vypadá to jako útulnější, jo, vidíte, cítíte z toho jako domov, útulno, jo, já jo. Si pustíte ještě seriál, když to jdu dělat, nebudu už koukat na YouTube, už mě to nebaví. Vůbec to neposlouchám a koukám teďko na Zelenáče. Tohle koukám, ježiš, to je fakt dobrý, jako já to žeru, jo, prostě sobík. Mně se to fakt líbí, akorát mě vadí, že ty jsou taky malý, že ještě jako prohodím, že tady budou jakoby tyhle ty 2 a tam, že jednu dám tam a druhou dám sem, ještě uvidím, jo. Ale fakt se mi to líbí, jako je to mega hezký. Ale k tomu seriálu, začal na to koukat můj přítel. A já jsem si říkala, to bude blbost, no jako je to docela dobrý, jo, docela mě to jako baví. A je to prostě jako z Ameriky. Prostě jako policajtství z Ameriky, takže tam jsou jako fakt bizarní případy občas jakože fakt brutalita, jako si říkám, klasický den v Americe, hahaha. Takže, hele, já si myslím, že na to okno to byl, ježiš, mě se to je obtiskla řasenka. Ale že na to okno, to byl nejlepší nápad, protože já jsem to tam teď celý namotala. S tím, že jsem jakoby počítala, že to je hrozně dlouhý. A mám to tady.
Takže já to teď roztáhnu a bude to dobrý. Jako já nevím, co jsem furt vymýšlela, jo. Jakože prostě to roztáhnu a bude to jako hezký a já budu spokojená, jo. Takže z toho mám mega radost. Jako já jsem tady hodinu vymýšlela, kam to dám. Furt jsem se někam snažila to dát. A nakonec to bude na tom okně, kde jsem to chtěla mít, jo. Takže jako já jsem spokojená. Do toho ještě roztáhnout a pak to rozsvítíme. To svítí, je to hezký, ale asi dám ještě jeden tejten. Dám na tohle, ať to vypadá jako stejně, chápete? Tak to jsem byla spokojená, to se mi líbí. Jdu si znova rozsvítit. Ježišmarja, já se těším na večer, až to zapnu večer. Ale jenom na chvilku, že jo? Ještě nejsou Vánoce, chápete? Co tam je? A je to krásný. Ještě to mám s tím cvikem, sakra. To jsem vám zapomněla ukázat, co jsem vlastně koupila u těch prvních Vietnamců. A jelikož budu mít příští měsíc narozeniny a měli tam tyhle ty krásné čísla, tak jsem se rozhodla, že se je vezmu. Takže jsem koupila ty čísla. A ještě jsem koupila tohle tady utíká věc. A tohle třpětící jako pásku. Ale mám v plánu jakoby udělat s ní mašličky, takže půjdu teď dělat mašličky a přemýšlím, že je dám jako semka takhle, že tam třeba 3 nalepím, aby to bylo jako hezký vánoční a uvidíme hlavně, jak mi půjdou ty mašličky, jo. To je jako taky, teď jsem to rozdala. Ne, dobrý, odlepila jsem to bude jako taky vtipnější. Jako tak tohle mi nejde teda. Zastavujete pachatele, ne? Takže... Abych pravdu řekla, tak s těma třpitivýma to moc nejde. Mám tady třpitky všude, takže asi budu muset koupit pak takovej ten normální a to nevím, kde jako koupím, ale nevadí. A když tak ještě bych zajela do Pepka, mě napadlo. Protože s tím to fakt nejde a nevím, jako co s tím teď budu dělat, jo. Asi teda na vánoční dárky, bude to hezký a nebo jako nevím, kam to jako nacpu. No nic, víte co, rozhodla jsem se, že pojedeme do toho Pepka, že nakoupíme ještě další jako věci, protože jsem jich koupila jako málo. Takže jdu ještě do Kauflandu, protože v Pepku toho zase tak extra neměli. Já jako nevím, jako já tam chodím furt a furt si myslím, že tam budou mít něco nového. Takže, tak nic. Mám akorát tohle a asi prostě to všechno objednám, protože nikdy nic nemají. Prdím to. Budu objednávat, jo? Budu objednávat. Tak a teď tam jdu lepit ty samolepky. Tada! Mám, jako bylo jich málo, jo. Myslela jsem, že jich bude teda víc, ale myslím si, že to vypadá hezky. Tady mám takový bordel, akorát všude je bordel, ale my ho uklidíme dneska ještě spolu, jo. Ještě není pozdě, to, že venku je tma, neznamená, že je pozdě. Dala jsem ještě tady tu roztomilou svíčku a je hezky jako voní. Měly tam i jiný svíčky, ale tahle tam mi voněla nejvíc. Tak jsem si vzala tudle. Chápete, sobíka. A tohle. Chápete, to je podle mě dokonalý. Takže ta tady s námi teďkom bude žít. Tak jsem to dodělala. A vypadá to hrozně. Nechám to tam, mám hlad, jdu si udělat véču. Když se mi to nahřeje, půjdu uklidit tenhle bordel a asi uklidím přítelovi i ten stůl, když jsem si tam udělala bordel. A tak no. A tohle se mi mega líbí. Jo a teďkon jsem v Kauflandě, jak jsem tam byla, tak jsem viděla tyhle ty závěsy, ale až na zem. A byly za 300. A byly tam jakože 2, chápeš? Chápete? Jako 2. No a tady to je jako katastrofa. No, vám to možná jako nepřijde jako katastrofa, ale já tam vidím tu izolep. Vzpomněla jsem si, že mám ještě ten nevím, jak se to jmenuje. Ubrus, takže já ho jdu dát narychlo do pračky, narychlo do sušičky a dám ho ještě na ten stůl, protože to bude vypadat mega dobře, prostě vám říkám. Koukám na ten svůj seriál a jdu umýt nádobí a to tady vypadá hezky, protože ta linka hrůza a děs, takže jdem na to.
Nádobí už je umyto. Utřela jsem i hezky dřez, tohle to nevím, co tady dělá. A já si půjdu asi umýt tu hlavu a dám si ten Only Biotoner. A nemusím pak čekat dlouho, než mi to zapůsobí a než mi to uschne. Takže tak. Takže já se jdu osprchovat, jdu si umýt tu hlavu a pak uvidíme, co budeme dělat. Už jsem si dala ten Only Biotoner, jo. Uvidíme, co z toho vyjde, já doufám, že to bude hezký. Jsem docela hnědovlasá. Ale nemám to ještě úplně vyfoukaný, jo. Ale jsem docela hnědovlasá. S tím jsem trošku nepočítala. Takže příště zkusím asi jiný toner, protože já jsem to nechtěla mít úplně jako platinově bílý, ale tohle to úplně nebylo podle mých představ. Nevadí. Tak budu na chvilku jako takhle hnědovlasá. A pak si tam dám teda ten druhý toner, nad kterým jsem přemýšlela, ale zvolila jsem tenhle. Nevadí. Ještě jsem vám chtěla ukázat ten ubrus, že už je. Svíčka už hořela, hezky voní. A přemýšlím, že vám ukážu ještě, jak to svítí teda. Myslím, že si to zasloužíte. Jako je to fakt mega hezký, jako. Fakt se mi to líbí. A jsem ráda, že jsem to dala na to okno. Možná tady jsou víc takový nahňácaný. Tak se pak když tak šoupnou. Ale to teďko řešit fakt nebudu. Nebudu to řešit. A prostě to tak bude zatím, no. Takový nahňácaný tady a tady takový víc. Tady taková děura mi přijde, jo. No, možná jsem to... No, to je jedno. No nic, já půjdu spát a mějte se krásně. Skladejte básně. Doufám, že se těšíte na Vánoce. Bye!